následují informace z Opavy, pojďme si říct, co uvidíte. Zamíříme za zdi opavské věznice a zabývat se budeme zaměstnáváním odsouzených. S horolezcem Tomášem Petrečkem probereme výstup na K2 a nakonec nabídneme závody ve skoku o tyči, které se netradičně uskutečnily přímo ve městě. S pořádkem ve městě pomáhají také nezaměstnaní. Mohou tak získat přivýdělek k existenčnímu minimu, a to v rámci veřejné služby. Dohromady 68 klientů úřadu práce zaměstnává v Opavě nejen zdejší magistrát, ale také třeba neziskové organizace. Už třetím rokem mohou neziskové a příspěvkové organizace využívat možnosti zapojit do pracovního procesu klienty úřadu práce. Po 6 měsících v evidenci totiž klesá příspěvek na existenční minimum na 2200 korun. Když se zapojí do veřejné služby, mohou získat až 1815 korun navíc. Veřejná služba je určená uchazečům o zaměstnání, kteří pobírají dávky v hmotné nouzi. Takto si mohou vylepšit finanční situaci. V rámci správního obvodu kontaktního pracoviště Opava máme v současné době nějakých 68 míst pro výkon veřejné služby. Obsazenost máme 44. Největším zaměstnavatelem je v tomto směru opavský magistrát. Zkušenosti s veřejnou službou má od roku 2017. Nevěděli jsme, jakým způsobem budeme ty lidi zaměstnávat, jak se budou k té práci stavět, jak budeme schopni ty lidi využívat. Takže z toho důvodu jsme jich nejdřív zaměstnali 10. Nyní se o čistotu v ulicích Opavy stará 34 pracovníků veřejné služby. Každé ráno si s klienty řekneme, jaké práce budou vykonávat, kde se budou pohybovat, v kterých lokalitách. Upřednostníme více znečištěná místa. Uklízíme kolem ty velké kontejnerů, taky čistíme vlastně ty dlaždice. Máme takovou speciální škrabku a ta tráva tam kolem toho neroste. Jednotliví pracovníci jsou rozděleni do rajonů, které pravidelně procházejí a dohlížejí tady nad čistotou a pořádkem. Mám omezené zdraví. A jsem ráda, že jsem si našla aspoň tu práci. Kromě údržby chodníků ve městě se budou klienti úřadu práce podílet třeba také na likvidaci černých skládek nebo čištění městského útulku pro psy. V zimě budou pomáhat s úklidem sněhu. Víc jak polovina odsouzených z opavské věznice pracuje. Šíjí pytle, vyrábí reklamní předměty nebo třídí odpad. Vězni, kteří jsou zařazeni do mírnějšího režimu, mohou docházet do firem mimo zdi nápravného zařízení. Kapacita opavské věznice je 372 odsouzených. Mnozí z nich by si rádi zkrátili čas za mřížemi prací a také by si rádi vydělali nějakou tu korunu. Ovšem nárok na zaměstnání a tudíž i pravidelný příjem mají jen bezproblémoví vězni, kteří byli odsouzeni ke kratším trestům. Dlouhodobě se zaměstnanost ve věznici Opava pohybuje okolo 62%. Pracoviště máme jak vnitřní, tak vnější. Komu se podaří získat práci za zdmi věznice, může být rád, že si alespoň dočasně užije života venku. Desítka žen dojíždí každý den za prací na třídící linku. Na první pohled pracoviště jako každé jiné. Pozornost ale upoutá bezpečnostní rám, mříže na oknech a pak také všudy přítomný dozor. Odjíždíme cirka před 17:30, sem dorazíme nějak kolem 15:45, vlastně projdeme rámem, jdeme do šatny. Tam se převlíkneme. U pásu pracují ženy s několika přestávkami až do odpoledne. Třídí většinou plast. Pro zaměstnavatele jsou přínosem, ať už finančním, tak i personálním. Určitě je to pro nás pozitivní věc, protože dneska sehnat stále zaměstnance je velmi složité. Některé firmy sídlí přímo v areálu věznice. Tady ženy šijí velkoobjemové vaky. Další odsouzení pracují třeba ve zdejší kuchyni, prádelně nebo ve skladu. Lidé získávají pracovní návyky, získávají pracovní dovednosti, začnou si platit dluhy a splácet si pohledávky. A úplně prakticky, když mají děti, tak začnou přispívat na ty děti. Odsouzení za nekvalifikovanou práci dostanou 6675 korun. Vysokoškolsky vzdělaní mohou v zaměstnání dostat víc jak 16 000 mzdu. V souvislosti se změnou systému dotačních programů magistrát pořádá pro žadatele o finanční prostředky semináře, ve kterých se dozví, jak přesně žádosti o dotace podávat. Peníze se budou rozdělovat na projekty z oblasti sociálních služeb, kultury, sportu, prevence či životního prostředí. Termín podání žádostí je pak od 15. září do 15. října.
Výjezd z Rolnické ulice na ulici Mostní je dočasně uzavřený. Řidiči tudy nebudou moci projet zřejmě až do začátku září. Dělníci připravují napojení silnice na východní část severního obchvatu. Ten se začal budovat před 2 lety a dokončený má být už letos na podzim. Zhotovitel stavby to stihne o 3 měsíce dříve, než se původně plánovalo. Městská policie se dlouhodobě potýká s nedostatkem strážníků. V současné době slouží v Opavě na 50 uniformovaných mužů a žen. Tento počet je ale pod limitem. Lidé, kteří mají zájem u městské policie pracovat, musí projít fyzickými i psychologickými testy. Více informací zájemci najdou na webových stránkách Opavské městské policie. Horolezec Tomáš Petrček se vrátil z expedice na druhou nejvyšší horu světa K2. Kvůli špatným povětrnostním podmínkám ale zůstal pod vrcholem. O další výstup se nepokusil. Musel by využít cestu, kterou připravili šerpové, a to nebylo v souladu s jeho horolezeckou etikou. O 8 kilogramů lehčí, spokojený, ale bez dosáhnutí vrcholu druhé nejvyšší hory světa, 8611 metrů vysoké K2. To je rekapitulace návratu opavského horolezce Tomáše Petrečka z Himalájí. Ve výšce 8100 metrů se rozhodl expedici ukončit a dál nepokračovat. Silný vítr a laviny z čerstvě napadaného sněhu, které sebou smetly i šerpy, pro něj byly dostatečným varováním. Konkrétně na tu horu jsme se připravovali v podstatě rok, a potom během chvilky se musíte rozhodnout, jestli jít dál, anebo jestli se vrátit zpátky, a tam jiná varianta nebyla, tam jsme prostě museli dolů. Na místo výstupu přemýšlel, proč komerční expedice s kyslíkovými přístroji riskují a chystají se K2 zdolat. Respektive nejdříve pošlou nahoru šerpy, ti natáhnou fixní lana a prošlápnou cestu, a to přesto, že dávají najevo obavy. Mají nejvíc zkušenosti v těch horách. Oni tam byli třeba někteří i dvakrát, třikrát na tom vrcholu, takže oni opravdu ví. A tak proto si myslím, že by tu rozhodovací schopnost měli mít úplně stejnou jako kdokoliv jiný. Své názory napsala na sociální sítě. Zamýšlí se, zda je nutné vylézt na vrchol 8000 hory i přesto, že kvůli tomu riskují život další lidé. Tomáš se vydal ze základního tábora pouze s kolegou Pavolem Luptákem. Na záda si naložili 20-kilogramové batohy a snažili se vystačit si s řídkým vysokohorským vzduchem. Rozhodnutí nepokusit se o vrchol má i etický podtext. Horolezec se nechtěl připojit k těm, kteří kvůli splněním svých cílů ohrožují životy jiných. Skokané Oteči si dali své pravidelné letní dostaveníčko na náměstí v centru Opavy. Kvůli tomu byla na tomto neobvyklém místě postavena speciální dráha a doskočiště. Protože závodníci s 5metrovou tyčí připomínají akrobaty, dostal tento podnik název Atletický cirkus. Na Dolním náměstí v Opavě se předvedli závodníci všech věkových kategorií. Odvahu vyzkoušet si speciálně vyrobenou rozběhovou dráhu a doskočiště měli chlapci i dívky, muži i ženy. Obdivovat je mohli kolem jdoucí, ale také příznivci atletiky, kteří sem zamířili. Máme tady 20 dílů prostě dřevěných, které byly speciálně udělané. Máme takový pódium, je to 20 cm vysoký, na konci zastavovací skřinka, tak aby to bylo podle pravidel. To dřevo je třeba dobrý, že když běháme na asfaltu, nebo v těch halách bývá to hodně tvrdý betonový povrch, tady je to prostě dřevěný, je to pružnější, lépe se na tom běhá. Dynamika rozběhu je totiž klíčem k atletově úspěchu, protože Dolní náměstí se mírně svažuje, na dráze to bylo znát a mnozí závodníci to uvítali. Stejně jako krásnou atmosféru, kterou vytvořilo nejen impozantní pozadí historických domů a kostel svatého Vojtěcha, ale také diváci. Ocenila to i juniorská reprezentantka Zuzana Šustáková. Je úplně jiný než normální atletický závod, jako na Athénském stadionu, je tady úplně jiná atmosféra. A na výkonech skokanů to bylo znát. Vítkovická Niki Ioannidou skočila neoficiální český žákovský rekord 376 cm. Zároveň to byl nejlepší výkon mezi ženami. Běží se tu z kopce, takže to je výhoda, ale nečekala jsem to, protože v rozcvičení se mi moc nedařilo. Závod si nenechal ujít ani opavský Jakub Bém, aktivně už netrénuje, ale na tuto exhibici v centru Opavy se těšil. Mezi muži se umístil jako třetí. Srdečně to určitě je, se k tomu rád vracím. Vítězem 13. ročníku atletického cirkusu se stal juniorský mistr republiky Dan Bárta z Dukly Praha. Vyhrál s výkonem 480 cm, ještě před Radušem Ryklem ze Sokola Hradec Králové. Desetiminutovka vyhrazená Opavskému expresu končí. Já se s vámi loučím a připomínám, že další premiéru chystáme na středu.